praboha, to by mohl ten kuň eventuálně zlomit nohu. To taky, no, lehko. Při tréninku se jich už několik potom. No, tak tomu nesmí dojít. Přišel bych o místo, ten kuň nesmí běžet. Hloupým, to je ten nejbohatší člověk v okolí. Ani tak hloupý je. A máš pravdu, nevypadá ani tak hloupý, nevypadá.